Bible je plná porna. Takže čus lidi, já vás vítám na kanále Skim, a dneska tady brát vám takový silvestrovský speciál. Jo, proto je tu sněhulák, protože to je jasný silvestr, jo. Nehejtěte mě za to, dobře, klídek. A je to ano, z Warframeu a nejsem tady sám. Ten někam zmizel, kde seš, tamhle. Jsem tu společně s Vladem. Co bude dál, vole, nebo já tu jako můžu skákat, mě to baví, ale... Tak já tady předvedu loď. Jak mi to tady vypadá, trošku jsem se tady nabarvil. O můj bože. Mám to dělaný na červenou bílou a modrý setýlka. Epické natírání. S týpkem. S týpkem. Víš co, když jsem měl černou, tak to nevypadalo rasisticky. Jo, dobrý, mám luk, já už... Hele, já jsem si nabarvil i vybavení podle sebe, jo, takže to mám skoro všechno bílý. Kdo do nich jde lukem? Hele, jeden výtahem, nebudeš skákat. Vandale, ty vole. Tak se hopsat jako nějaký kriplín. To si děláš, prdel. Prdel. Říkám, nebudeme skákat, budeme tady nějak profesionát. Posraný zombie hry. Nic vezlím. Ty nikdo nemá rád. Panoušku mám zombie her, ale zombie hry jsou strašně pohraný a prostě nic epického. Dobrý, tak sem pojď. Kam? Čistý je to tam, dobře. Já jsem tě tady stál a chtěl jsem ti krýt dveře. Víš, že to je spy? Ubudrž. Tak. Teď to je spy, zabij mě lukem. Tak. Čisto. Já jsem tady profesionální vyžírač killů, hele. O ne, kamera. Jseš normální? Kamera do not exist. Ale on nespustí alarm. Je mrtvej. Jau. Vando, ty jsi equipped ten headshake. Jo. A tady musím dávat headshoty, jo, takže teďko nemám čas. Ale nemusíš. Oni nemají hlavy. To ti ulehčuje dávání headshotů. Co? Mají krabice. Jsi nevšiml, takový... Uvědomuješ si, že oni tady si tě všimli a běhali za tebou? Jo. Tak počkej. Dobrý, tady se musíme zavřít a vykrýt to, nebo počkej, to tady to vlastně na všechno na první ránu. Dobrý, hezký. Usmaží tě, krajzle! Okej, to bychom měli. Umíš lítat? Ne. Ne. Potem, já tě stojím do tvýho tří dírky. Ano. Ano. Já jdu na Ačko. Si dělej, co chceš, ty si tady skoro pustit. Hej. Já nemůžu, já tady killím. Víš, proč jsou to, víš, proč jsou to pořád? Nevypli jsme ale. To je důležitá informace. Tak nevím, kam jdeš. Normálně zdrhá. Zabíjí. Fando! Alarm! Ty si mě děláš prd. Ne, nedělám. Oni o mě tak, věděj. Já krásně prosníku. Ne, dobrý, nevěděj. Už nikdo neví, že jsem tady. Jsi to úplně zkazil. Ne, já jsem pozabíjel ty, co si mysleli, že tu jsem. Mysleli!
Tak musíme říkat, že si to jenom mysleli. To, že jsou z 90% roboti, neznamená, že nemají mozky. Kyborgové neexistují, Láďo. Všechno je to jenom výmysl Merkelovy. Potřebuješ moje nožičky. Proč tady, proč sníží, když jsem uvnitř budovy? Co si myslíš o Angele Merkelové? No? Co si myslíš o paní Merkelové? Sakra. Ty roboti o mě vědějí, roboti vědějí o mé přítomnosti. Nekecej! Lotusa to řekla už asi před 10 minutama a prej, oni o mě vědějí. Mando! Cože Merkelová to řekla před 10 minutama? No Merkelová to řekla kdysi dávno, že roboti o mě vědějí, ale... ta vyzdřihni. Vole, ještě na mě přijde německá FBI. No tak něco. Gestapo myslíš? Co? Gestapo myslíš? Ale tady to dopadne jak lidice, všechno. To bylo hodně zlý, co? Jo. Omlouvám se všem obětem nacismu, i když tady mezi diváky žádné nebudou. Nemyslel jsem, ty hajzláči chtěl ujet. Nemyslel jsem to vážně a samozřejmě s nacismem nemám nic společného. Fakt ne. Ku Klux Klan nejsou nacisti, tak. Dobrý, všechny se mi tady zabil já, je to jasný. O Angele Merkelové? Co si myslíš o Angele Merkelové? Františku. Že je to lepší kancléřka, jak byl Adolf? Adolf byl dokonalej. To vystříhni! To bude nějaký speciál, ne? Vladovi blbý hlášky. Nacistický speciál. Bonusové kola, počkej, já mám ty skenery, já tady budu skenovat kytky. Na to dostal. Proslýšly a ty věci. Poplach. Dáš si prdel. Ne, dělám si zrandu. Si dobrý, myslíš, pojď, Angele, jsi tady, tak já heknu sekuritku, jo? Co to je? Jak se to teď to dělá, to neznám. Musíš s nima točit, aby se spojili. Jo, takhle, už to chápu. No. Dobře, dobrý, já jenom takový ty klasický. Teď to ty lasery vypnu. Ne, já na ně skočím. Jestli aj skočíš, spustíš podělaný alarm. Proč to nefunguje na šípy? To je dobře, Petříčku, co si myslíš o Angele Merkelové, můžeš? Jsou off, vidíš? Tak. Dobrý. Ještě to není jenom dočasný. Není, ale tohle to bude horší. Dnesky to projdu stylem Angely Merkelové. Fando! Co? Nemůžeš takhle potom spíchat. Ještě je tu Angela Merkelová. Dobrý, jsou vyplý všechny. Dobrý, kryju dveře. Proč mám ten palce? Zrovna nepotřebuji. Ten ty se spustil poplak. Dobrý, hezky, hele, mám 10 čípů, jo? OK, Angelo Merkelová. Dělej, nebo ti ustřím palici. Dobrý den, strhám podrubím. S Bohem. Ty seš! Jako jo, je to skvělý zvyk, ale tady ho prosím tě neuplatí. Až potom. Fuj, teď se mě málem všimla kamera. Tak. A chtěl jsem ji zlikvidovat. Dobrý, to máš být na co hrdý. Taky budu hrdý, když se tady všechny povraždím, Láďo. To můžeš, až po tom, co si to udělá, to tu udělá. Po tom, co si to udělá. Já jsem řekl to tu dnes. Já jsem říct si to, kde jsem jak... Tak to bylo taky docela těsný. Jestli tady najdou mrtvolu, já jsem to nebyl. Jestli tady najdou mrtvolu. Tohle není payday, tady můžou najít mrtvolu kolik chtějí a nebudou podezřelí. Co? Nebudou tě podezřívat. Tohle na rozdíl od paydaye nemá logiku. Tež... I když payday taky nemá logiku, tam k někomu přijdeš, podíváš se mu do obličeje a boom, spustíš alarm. Co si myslíš o Angele Merkelové? Kolikrát se ještě zeptáš? Já nevím.
dokud mi neřekneš, co chci slyšet. Hele! To je něco lítá, kámo. Robot jeskyňář. Já vlez do jeskyně. Ale kámo, tady lítá nějaký podivný robot. Mně se to nelíbí. Tak na něj nešahej. Dobrý, je mrtvej. Víš, že nešahej na něj. Dostaň až prdel, že to přeží. Jo, jasně. Střelím ho do hlavy a ubere mu tu půl hápek. Střelím ho do koulí a umře. To je logika všech her, no to se ještě nezvyk. Já jsem věk, co se tohle děje. Když po tomhle, tady v té hře jsem o tom nevěděl. Přiznám. Hele! Hajzl! Hele, krabička. Geocache. Takže já doufám, okay, že se vám video líbilo, jestli ano, můžete dát like, odběr a samozřejmě like. Cože, dislike, děláš si srandu? No můžou ho dát. Takže to je. Takže jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, můžete dát like, dislike, odběr a nebo mě sdílet pro mé větší podpoření s více fanouškama a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, třeba taky z Warframeu. Neříkám, že bude, ale neříkám, že nebude. Jakože bude. Dobře, tak čau. Čau. Nemám vás rád.